Takže čuji se ti zdravím u dalšího díka ze hry Brawl Stars a v dnešním díku budeme pushovat 24, 25, 26 a 27 tisíc trofejí, takže jdeme na to. Phenomenon.
you what you want, bitch, I'm a fucking phenomenon. Díky moc za sledující videa, už se pomalu blížíme 30 000 trofejí. Pojďme tady hypnout třeba takových 30 lajků a pokud nemáte odběr, tak to napravte. A do Vánoc pojďme hype 1000 odběratelů. Takže díky moc a čau.